v Brumovském podhradí staveníčko. Zda bylo či nebylo, nevím já, nenapsáno. Nepsané, nedané, ale snad pravdivé. Město Brumov-Bylnice se nachází na jihovýchodní Moravě v půvabné krajině, která je od roku 1980 vyhlášena jako chráněná krajinná oblast Bílé Karpaty. Je hraničním městem mezi Českou a Slovenskou republikou. Název osady Brumov se poprvé připomíná ve spojení s místním hradem v roce 1255. Hrad střežil v minulosti důležitou obchodní cestu vedoucí z Uher na Moravu a stal se centrem východomoravské oblasti. Roku 1342 zde datoval jednu ze svých listin Karel IV., krátce zde pobýval i král Zikmund a král Vladislav II. Povolil Brumovu roku 1499 a poté roku 1500 trhy, roční jarmark, výroční trh. Udělil právo hradišťské a povolil užívání pečeti. Podstatnou roli sehrál hrad Brumov při vpádech Turků, Tatarů a Rákočiho Kuruců ve druhé polovině 17. a na počátku 18. století. Po požárech v letech 1760 a 1820 byl hrad od roku 1827 opuštěn. 14. června 1964 došlo ke sloučení obcí Brumova a Bylnice v jednu obec Brumov-Bylnice a od 1. ledna 1965 byl význam obce zvýrazněn při přiznání statutu Městského národního výboru. Od 15. července roku 1976 byly k Brumovu Bylnici připojeny obce Štěpán a Sidonie a dnes má město více než 6100 obyvatel. Nejvýznamnější památkou Brumova jsou relikty Královského hradu, jednoho z nejvýznačnějších na Moravě. Na temení Ostrožny nad pravým břehem Brumovky bylo původně Půchovské hradisko, na jehož místě vznikl v první polovině 13. století královský, pozdně románský hrad. Nyní, ač rekonstruován, je v letních měsících přístupný veřejnosti a nabízí stálou expozici dobových předmětů. Kromě hradu je významnou stavební památkou gotický kostel svatého Václava, jehož původ můžeme hledat v dobách, kdy byl Brumov královským majetkem a z největší pravděpodobností již ve druhé polovině 13. století. Vzácností je i židovský hřbitov. První zmínka o existenci židovského hřbitova, této ojedinělé památky, dokumentující historii brumovské židovské obce, je z roku 1758. Při 50. výročí děsivého holokaustu židů z Brumova Bylnice byla 24. října 1993 postavena a odahlena pamětní deska těmto obětem. Historickou dominantu Brumovského náměstí tvoří nedávno rekonstruovaná radnice. Náměstí zdobí například sousuší Nejsvětější Trojice či socha svatého Gotharda. Neméně zajímavou scenérii tvoří patron hasičů svatý Florián. Nelze opomenout sugestivní prostředí kašny, která přímo zve k posezení a odpočinku. I další části města zdobí řada soch a kapliček.
Zájmu se těšil i pivovar, ve kterém se zlatavý mok vařil již v roce 1574, ale v současné době je uzavřen. Ve výčtu nemůžeme opomenout sklářskou pec v Sidónii. Mezi významné rodáky se řadí například kněz, historik a spisovatel Jan Jiří Ignác Středovský. Dále spisovatel a publicista Ludvík Vaculík, ale také letec britského královského letectva a spisovatel František Loucký. Hlavní pracovní příležitosti v našem městě zajišťuje řada menších subjektů v bývalé společnosti Triodin Mest Brumov. Jsou to například sběrací ústrojí Triodin Delta, Preuss, Trion, A+A Consulting, z dalších pak Frek, Royal Hoss, Helsteremo, Vadeo Valachia, soukromý podnikatel pan Lisák a další soukromí podnikatelé. Okolí města nabízí možnost pěší turistiky, cykloturistiky, lyžařských turů. V podhradí se nachází zátiší 4 rybníků, podél kterých vede trasa příjemné procházky Hložeckým údolím. Ke sportovnímu využití slouží fotbalová hřiště s travnatým povrchem, sportovní hala, tenisové kurty, posilovna, víceúčelové hřiště s umělým povrchem a krytý bazén se saunou. V zimním období je k dispozici přírodní ledová plocha a v dosahu jsou 2 lyžařské vleky. Kulturní činnost se ve městě soustřeďuje do areálu Brumovského hradu. Pro ženu daleko větší. Bude sama s jedním mužem. Prchneme spolu tajně na tvůj hrad Karlík. Tvoje milost se odjel ještě teď v noci? Ten mám jindy poklidný, dnes nevím kudy kam. A do místního kulturního domu. Budeme rádi, pokud opět zavítáte do našeho města. Naschledanou. Co bych já hledal si galánečku, hej, vyrostla, Bože můj, v mém srdéčku. Láska je čistunka, studánečka a v ní se zrcadlí má hvězdička. Láska je čistunka, studánečka a v ní se zrcadlí má hvězdička. Říkali, prosili, nedal si říct. Věrnost si slíbili, co chcete